Po dvouleté covidové pauze se opět koná soutěž Vesnice roku. Letos se do ní přihlásilo 18 obcí. Soutěžící, kteří obsadí první tři místa, se v krajském kole podělí o finanční dar ve výši 400 tisíc korun. Speciální odměnu 50 tisíc pak dostanou další čtyři úspěšné obce. Hodnotící komise se za nimi vydá v následujících dnech. Zajímat jí bude například spolkový život obce, úspory energií nebo také investiční činnost. Vítěze Vesnice roku vyhlásí hejtmanství 15. června. Slavnostní předání ocenění proběhne ve vítězné obci 24. srpna.